Tak, pojistný ventil je vlastně nabajonetový uzávěr. Stačí takhle pootočit a povytáhnout. Pak tady je vidět okroužek. Tak, jestli ten ventil funguje, vlastně zjistíte tak, vytočíte tuhle tu rýhovanou motici. Vevnitř je ventil s pružinou a s okroužkem. Teď díl, který se občas podaří ztratit, takovýhle kalíšek vlastně se sedlem pro ten ventil. Pokud tenhle kalíšek tam chybí, tak vlastně ventil nemá kam dosednout a teče to. Takže vlastně na nákupectví můžete koupit celý tenhle ten ventil jako náhradní díl, kdy pak jednoduše po jeho zakoupení součástí toho náhradního dílu je samozřejmě i nový okroužek. Jednoduše takhle vložíte, otočíte a sprcha je vlastně připravená k provozu.